A viděla jsem opravdu tu vášeň a zájem těch lidí, kteří tam pracovali a kteří vlastně tomu patku dávají to svoje srdce, pracují, ale nepracují jen pro peníze, pracují, protože opravdu ta práce je baví. Well, I'm sure that Caledonium will have a fantastic success in the near future and I wish you all the best. So thank you very much. Lidé tam skutečně pracovali s láskou, s váší. Děkuji. Ano, děkujeme. Tamara Kotvalová. Good evening. I'm very happy to be here tonight. But you know, when you have to build watches, you have to focus only on that. And I think that's what makes the success of Patek Philippe.